Want to speak real Czech from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at czechclass101.com. How are your Czech listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Muž a žena plánují prohlídkovou trasu. V jakém pořadí projdou zítra město? Jakou cestou zítra půjdeme? Chtěla bych jít do muzea, do zámku a na rozhlednu. Já bych chtěl taky cestou koupit nějaký suvenýry. Muzeum je otevřený od 8 do 6, zámek je otevřený od 9 do 4. A vypadá to, že rozhledna je otevřená od 9 od rána do 9 do večera. Hrad nabízí dvakrát denně speciální prohlídku s průvodcem, a to v poledne a ve 2 hodiny. Chtěl bych na jednu z nich jít. Myslím, že prohlídku si musíš předem zamluvit. Mám se na to podívat na internetu? Jo, ale ne. Prohlídka v poledne už je celá plná. Můžu se objednat na 2. hodinu? Určitě jo, můžeme na ní jít po obědě. Takže kam napřed půjdem? Do muzea nebo na rozhlednu? Ráda bych viděla noční pohled na město. Co kdyby jsme zůstali na zámku do 4 hodin a pak, až se setmí, šli na rozhlednu? Dobrý nápad. Naobědváme se v restauraci v muzeu. Můžeme jít nakupovat suvenýry, než začne zámecká prohlídka. Výborně, to je perfektní plán. V jakém pořadí projdou zítra město? Muž a žena plánují prohlídkovou trasu. V jakém pořadí projdou zítra město? Jakou cestou zítra půjdeme? Chtěla bych jít do muzea, do zámku a na rozhlednu. Já bych chtěl taky cestou koupit nějaký suvenýry. Muzeum je otevřený od 8 do 6, zámek je otevřený od 9 do 4. A vypadá to, že rozhledna je otevřená od 9 od rána do 9 do večera. Hrad nabízí dvakrát denně speciální prohlídku s průvodcem, a to v poledne a ve 2 hodiny. Chtěl bych na jednu z nich jít. Myslím, že prohlídku si musíš předem zamluvit. Mám se na to podívat na internetu? Jo, ale ne. Prohlídka v poledne už je celá plná. Můžu se objednat na 2. hodinu? Určitě jo, můžeme na ní jít po obědě. Takže kam napřed půjdem? Do muzea nebo na rozhlednu? Ráda bych viděla noční pohled na město. Co kdyby jsme zůstali na zámku do 4 hodin a pak, až se setmí, šli na rozhlednu? Dobrý nápad. Naobědváme se v restauraci v muzeu. Můžeme jít nakupovat suvenýry, než začne zámecká prohlídka. Výborně, to je perfektní plán. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.